Máme vůbec víno? Máme víno. Co chcete vyhlásit? Jak Vítěz Trkmanec? Vítěz Trkmanec. Darec. Vše bolí ruka? Já jsem se zakopl při verbojku. A? Darec. Čau. Já vás pozdravím a pak to pošlíte teda, jo? Ne, Rakvica trikma. Ty jsi ještě neměl bolová ruka. Že proč si koupíš do ruky? Co se jo tak. Ještě jak ty trkmanec bál. Ale jak víš, že bálec. Rakvičku pošlím. Hej, Rakvičku, na tento barbu je hůj. A počkej, a tam máme Jindře. Ahoj. Zdravíme Jindru Hodinovou. Všechny rakvičanky, ale... Je jich tam, nevím kolik. Dneska si počítám. Počkej, já potřebuji jít vedle Tomana. Bojte se. Vítáme chasu z Rakvic a Trkmanca. Můžu mezi vás, můžu poprosit? Pojďme. Děkuji, jste krásný. To máš co z Rakvic? Ano. Rakvičánky? Pojďme. Jedna pěknější je druhá. Tohle ještě nemám, tohle mám. Děkuju.